většinou, když už dala třeba i na tom záleželo, a dala tomu klukovi ten to telefonní číslo, tak mu třeba dala do práce. No, jasně. A teď mu, teď řekla, nevolej v tuhle tu dobu, to boje bosová a takový prostě, k tomu dostal takový instrukce ještě. No. Nebo domů, tak když volá rodičům, no, tak no. musí, musí nebo ti řekla, kterou dobu jenom můžeš volat, nebo bylo to zajímavé. No, Jo, tak právě proto jsem se na to chtěl zeptat. No, další věc mě zajímá a myslím si, že jste jeden z mála lidí, kteří nám vlastně o tomhle můžou něco říct. A, a to je to téma vlastně těch kluků, kteří tady přišli, buď se už tady narodili, anebo tady přišli v mladém věku s rodiči, ale tím, že tady žili, byli často američtí občané, tak se k ním vztahovaly i povinnosti amerických občanů, to znamená, služba jako armáda, může to být námořnictvo, může to být jako cokoliv. Ale každopádně ti tí kluci často z běžných vesnic a městeček jako v Evropě se dostali do Koreje, do Větnamu a tak. A oni potom v pozdějším věku chodili právě k vám do hospody. Jo. A mě by zajímalo, jestli si na někoho takového z těchto kluků vzpomenete, jestli vám třeba říkal něco, co zažil a tak. Já, já jsem vždycky nějak, já nevím proč, ale asi můj táta měl něco podobného a snad to máme v genech nebo co já jsem vždycky měl takovou tendenci schromažďovat kolem sebe partu, dávat lidi dohromady, což jsme dali s kamarádem. Na vojně jsme se potkali v nemocnici v Olomouci na Hradisku a tam jsme se domluvili, že po vojně jsme oba Pražáci se dáme do a dali jsme partu zrovna včera. Měli šed... jsme měli 60. výročí a on mi volal, odpoledne mě volali z toho, jako z toho že mají tu. tu no, že mají tu slezinu. Na... A co bych řekl tomuhle tomu jako e, rozených Američanů. Znal jsem, ne že ne, ale těch jsem, tenkrát tady bylo tak silná e, letitá emigrace, mm -hmm. že ale ten život byl prostě finančně úplně jinak dostupný. Mm -hmm. Já jsem bydlel na první eveni mezi 70. a pátou na té, což je trošku prime area a platil jsem 44 dolarů v prvním poschodí přímo na evenu A oni vždycky říkali, nest pamatuji, v Americe jedno pravidlo, nesmíš platit za rent víc, než vyděláš za týden. To dneska já vnám lidi, kteří platí tří týdenní vejplatu platí za činji nebo tak a No, když to víme, já jsem vydělával 96 dolarů, můj první výplata. teda dělal jsem sedm dní v týdnu, já jsem, jak se říká, obarivný, ale, ale prostě. A s bratrem jsme potom bydleli spolu, když on přijel do Ameriky a dávali jsme 10 dolarů týdně na nákupy. A chodili jsme na rou, tam byl supermarket, to bylo zajímavé. Za komunistického režimu, já tam přišel a tam koukám a tam, jak končili ty regály. Tak tam byl takový poslední regál u toho stropu a tam byly vyrovaný ty konzervití pražské šumky. Takový ty vejcovitý, jo. No nebo eh, tam byl český liquor store a tam jsme chodili kupovat Becherovku, eh, tu jak se to jmenovalo, ta Třešňovici a měli tam český likéry. Mm -hmm. no, v New Yorku. A měli eh, plzeňský pivo v tom supermarketu, to byl Grand Union se to jmenovalo. Mm -hmm. a, eh, si pamatuju, že six-pack stál asi 49 centů. No a já jsem jezdil za kamarádem potom na víkend do Penzylvánie, který tam měl auto opravnu, tak vždycky tam jel něco, jsem koupil jsem maso. Na, teď tam byli, měli svoje, to byly jako jatka, na downtown to byly velký 14. ulice a Washington Street, to byly dvě ulice a jední jatka vedle druhý ve velké, a, velký, a to nosili půlky prasat a tohle. A já, já jsem vždycky nakoupil, jsem třeba koupil Kate Whale, jsem k tomu kamal, jsme tam dělali barbecue pod, a tak jsem mu koupil Becherovku a, a, protože to bylo v neděli a třeba jsem řekl, já koupím ještě pivo, že pivo, všechny pivo a v delikatesu, kde je to mnohem dražší, yeah. jsem platil 2,59 a celou bednu Plzně. Wow. Dneska to stojí skoro, já nevím, skoro 40 dolarů. Wow. Takže, no a co se týká těch, tak víceméně já jsem se pohyboval porád mezi těma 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 Čechoslováka, možná ta Československá čtvrta byla od nějaký 62. ulice až do, do ono se ty konce už tak prolínaly s jinýma národnostma, jo. To se to prolínalo s Maďarama, potom nahoře kolem 68. a 9 ale a zase na šířku to bylo od Yorkevenu uh, uh, k tým Lexington. A to byly, jak jsem ti říkal, tady v té době těch mrakodrapů, v této tý áreji. To si spočítal na jedné ruce. To byly všechny ty brownstony, mm -hmm. jak dělal s těma požárníma no, žebříkama, jo? A to prostě ty Češi většinou vlastnili, ty Čekoslováci. Jako já jsem znal jednoho Slováka, pro který jsem dělal taky jako už potom svoji firmu, tak on mě dával dělat ty, opravovat ty baráky a to, a bourat to a to. A ten měl 47 domů. Ten, a to byl pracovitý člověk, on, byl on dělal dlaždičky. A to jsem nikdy neviděl, on měl takhle půlku palce. Jak to brousil, protože uh, on tenkrát se to, když dával do rohu, tak musel to majdrovat takzvaně, jo? Hmm. to musel nabrousit v obě, aby to sedlo potom. A on měl ten prst úplně od toho broušení, úplně takhle polovinu broušenou. No. Tyhle ty, tady byly právě tyhle ty veteráni z Koreji, ty byly, tady bylo dost. Hmm. A musím říct, že, že byli mezi nima ale to byly správný, ty žili, ty, ty, ten, ten, vyžili ten život. To už se jinak prostě víc nedalo na plný pecky jet, než jeli oni. Mm -hmm. Ty oni najednou si vzpomněli, půl osmý večer, pojedeme na závody. V té době, oni si vzali taxika, jeli, letěli, jeli do Monty, 680 dolarů, tak to byly strašný peníze, jo. No a oni byli takový, oni... A teďko já si pamatuju, ještě jsem je neznal a už jsem začal dělat barmana této Praze restauraci. A on si pamatuju, přišel druhý den, teď jsem skončil ráno, v 6 hodin to bylo, a nemůže hodin byl do dvou, a to, to jelo od 24 hodin někdy. Jo. A já jsem, a přišel majitel Franta, František Holeček, a, říká, tak co, Georgi, jak si dopad? A já říkám, Frank, já se bojím ti to říct. On byl rozený Američan, American born byl, jako, jak se říká, ale ale z českých rodičů. Mm -hmm. jo? A on uh, rit, uh, vysloužil, uh, retahroval z armády mm -hmm. jako kapitán. Wow, okay. A on uh, šel do civilu a jeho maminka, se mi taky znal, ta uh, se vdala, vzala si nějakýho čermáka, který vlastnil ten barák. A ona tam otevřela hospodu a měla vždycky udělat. Mm -hmm. 8, 10 večeří a tohle, tak to měla. A on, když přišel, tak dostal přes ulici, byla Česká banka. Jo? To se jmenoval Ford Federal, ale tam bylo prostě, tam většina Čechů, který neměli, protože a těch bylo hodně, nemluvili anglicky, tak prostě tam, tam jsem, a on tam dostal funkci vice presidenta. Takže on měl možnost přístupu, on si vzal půjčku a celý ten barák vyboural a zmodernizoval. Jo? No a tam vznikla potom ta nová Praha, a... ale ten bar byl tak populární tam, že? Já když jsem tam přišel poprvé, si pamatuju, tak ten kamarád můj, ten kuchař, který už tady byl čtyři roky, říkal, mě začal provádět potom a já nevěděl vůbec, kde jsem, tak on říkal, no tak jsme přišli a a teď ke mně přišel ten barman, říkal, česky mi říkal, co, to jsem mluvil jenom český, Jsem říkal, že jsem v Americe. A on povídá, co si dám? A já říkám, no koukám pivo, tak pivo si dám. To ještě jsem, vo, v, té době jsem vozili Plzeň do těch Českých, ale dřevěný sudy ještě byly. No to byly ještě dřevěný sudy, ty originální. Potom začali alumínio a potom to useklo a já jsem byl ten, který zase to, to je tu Plzeň a starou pramen do Ameriky přitáhnout. A protože jsem se znal s těma, hlavně Vašek Berka a Pepi Krýzl, to Vašek Berka byl hlavní sládek, která jeho rodina, děda, snad i praděd, já nevím, jako byli hlavní sládci tam a měli dobrý jméno. A viděl jsem je na těch reklamách a tohle. No a tak já říkám a to pivo jsem si vojvina, on mi natočil to pivo dal mi to takhle ten pivní tácek a dal mi to na to. Jo, koukám, oni to mají všecky tak. Říkám, tak já jsem začal dělat hotelovou školu, tak mám nějaký vzdělání, no, no. tak jsem se jako nenápadně napila. ten tácek jsem si dal pod to. A on zase chodil, tomu dal drinka, tomu dal pivo, tohle v okolo mě, zved mi ten půl a ten tácek mi dal na to. Já na ně tak koukal, no a z, ze stropu zpátku sádry. <laughs> prostě on už boural ten barák, už to předělával, ale ten bar, protože hučel, Je. tak on tam měl příliv peněz. Je. Tak jako, no tak prostě takhle to tam praktisovali. A tam dělali za barem tyhle veteráni taky u něj, z té kory. A já si pamatuju, ta jedna parta to, ale bezvadní kluci to byli jako ví, dokonce tady byli, tam byli asi tři, kteří byli z Afriky, z cizinecký. A to je zajímavý. Já jako kluk jsem čet knihu, myslím, že se to jmenovalo Malečku v kamarád. Nejsem si jistý, ale mám dojem. A tam jsem čet, to bylo od jako byl cestovatel Holub, já nevím, mm, si, ano, ano, něco ano, ano, ano. tak to bylo v nějakým jiným cestovateli, který ale jako misionář cestoval v Africe. A dostal se do těch černošských kmenů tam a ten náčelník, když ho potom předvolali a on se s ním sešel, tak on na něj koukal jako blázen. Yes. On měl v nose tušku Kohinor. Normální tušku Kohinor. No, a já jsem to četl, tak jsem se tomu vzal. No ale knížka je knížka, že jo, vím, Já jsem potkal tyhle ty dva a dva z nich se s tím náčelníkem potkali. Tak Aha. ono to bylo zaležené na pravdě. Jsem si říkal, no, a můj brácha potom v, v New Yorku dělal Valdes Kohinor, ten tam dělal pro tu firmu, no tak opravdu, ten říkal, no ano já jsem to, a ten, ten to viděl a ten druhý říkal, že o tom slyšel, že on nevěděl, jako tak, to jako bylo neuvěřitelné. Na, na všem je trošku pravda, no. teďko tato Praha, to byl takovej v té době... To byla Praha a Národní budova, jenže Národní budova byla zastrčená v ulici, když to Praha byla na první Eveniu mm -hmm. a na rohu a 73. ulici. A oni měli takový veliký auzláky, veliký výkladní stříně, že tam viděl, to měl rozhlas, měli, a oni vždycky tam popíjeli a koukali ten život, jak to tam běží všechno. Pozorovali o těch ženských, mluvili a všechno. A přes ulici byl jeden obchod vedle druhý, včetně ty české banky, a tam byl Harant, e, Řezník, a tam byl Šotol, pak Štolba, e, ten e, funeral home, e, pořední ústav. No a když o tom, jak mi to, to na, inspirovalo, takovou, a on v tom poředním ústavu, tam byla nějaká Anička, která dělala domovnici na protinárodní budově, kde ona bydlela, a tam se o to starala a ona si přivydělávala, že chodila uklízet. A ona chodila uklízet do, do toho pohřebního ústavu, k tomu Štolbovi. A měla takovou rutinu, že vždycky přišla už ráno tak nějak kolem té páté hodiny a teď šla a akorát v té době odvíral přes ulici řecký coffee shop, tam byl a ona si tam koupila vždycky kafe a donut, No a vrátila se a teď šla k tomu Šereda se jmenoval. Jsem si vzpomněl, že jsem si s tím jednou udělal problém, protože jsem scháněl byt a oni mi poslali dík panu Šeredovi, já tam blbět přišel a říkám, prosím vás, já mě jsem poslali, víte, uh, no co chcete, no víte, mě jsem poslali za panem Vošklivákem. On se na mě podíval, říká, Šereda, to jsem já. <laughs> tak jsem se mu vyhejbal, ale on byl hodnej, to byl člověk, takže jsem si takhle začal takovou známost a on, um, on měl tyhle ty noviny a tam mu dodávali vždycky ráno v těch ranních hodinách a to byl ten československý, československý týdeník a potom tam byl nějaký československý noviny. Několik tady vydávali několik československých novin. A tak ona si šla pro ty noviny a oni už to promysleli, tyhle, ty, tyhle veteráni, a on říká, už jde, koukej. A já neviděl, o čem mluví, ale teďko, ty bude. A ten jeden z těch, já jsem na Jirka Větrové, Jirka otrádovat, ale úžasný člověk taky. On měl takový kudrnatý vlasy, blondětý, a košatou tu hlavu. <laughs> on běžel, jak ona šla pro ty noviny. Tak on běh do toho pořebního ústavu. U těch dveří vzal tu kobliu a ukousl tu kobliu. A dali to na to kafe zpátky a vlez do rakve. Tam byla otevřena, ne, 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 on, on, ta rakve byla a zavřel se v té rakvi. A ona přišla s těma novinama a teďko rozsvítila, protože tam svítilo jen takové noční světlo, tak ona roz, chtěla začít uklízet nebo číst noviny, tak si rozsvítila hlavní ta, a kouká kobliha A ono z ní ukousnuto. Tak na to koukala, nevěděla co se stalo? A najednou kouká, z rakve se odvírá a on z toho vystrčil ty ruce takhle, uměl tu, v... rozcukal si ty vlasy, uměl. On měl, ona vyletěla úplně chudá, hystericky řvala a vlítla, nic nebylo otevřené, jen ta Praha. A, on tam... a oni se ptali, co se stalo, i když to všichni věděli, protože jsme to koukali z toho okna. Jo, a ona řvala. A najednou tedy, a prostě uklidni se tohle. A najednou tam přišel ze zdravu, tenhle, tak tenhle takový majzno. A ona byla tichá. A a říká, no ty, a oni nemohli dostat potom ani slovo. Aho. No takovýhle, takovýhle kulišárny oni, pořád dělali, no. Ty. Protože když si člověk představí jako veterána, tak si představí člověka, mu je 100, 90, takový nějaký děda a říká něco. Jenom, že těm klukům bylo prostě 35, jo, zhruba, když No, jeho, no, jo, no, to, době. no, tak bylo jim víc těm 40 možná asi. No, ne. no, tak 40 až, až 45, protože to bylo po tý... To už, byla, to už byl vitam mm -hmm. No a z toho vitamu já jsem třeba... Eh, já jsem měl hodně kamarádů a jak říkám, ta doba byla únosná jako na ty peníze, eh, jak se říkalo, tenkrát se říkali money no object. Mm -hmm. jo? Yeah. A hodně z těch mladých kluků prostě to svedlo a ty kucí, to nebyly eh, drogy, ale to byl alkohol. A teďko, já si pamatuju, ale kluky třeba, který se měl i rád a byli z a najednou prostě už nepřišel tohle a chrápe tamhle v parku. A je, jako ten Milan třeba, a ten Jirka, toho jednoho jsem vzal k sobě bydle, protože jsme se znali ještě z Rakouska, z lágrů, tam se mu potkal jako 17. kluka. Ten utek s 15-letým klukem a pro toho 15-letého kluka poslali z Československa maminku a toho museli vydat, ten se musel vrátit. A tomu zrovna, než tenhle ten proces proběh, tomu 17. to skočilo na 18. Takže ten se vracet nemusel. A jak já jsem nad ním držel takovou ochranou ruku celou a, a vždycky, a když jsem odjížděl, jak jsem mu dal zbytek těch šilingů, co jsem měl, a říkám, už se nikdy neuvidím. Panebo, za rok on přiletěl do New Yorku. Tak zase jsem mu vzal k sobě bydlet a to. A on ale začal strašně pít. Strašně začal pít. A no, jak říkám, protože on ani neměl moc. udělali pár dní, oni vydělali peníze, jim to stačilo. A zase napití a teď, jak to, to bylo to v barech se předáněli, kdo bude platit. A oni tomu říkali, a nebo tyhle ty právě tyhle ty z té ty měli, hele, dnes, včera si šlapal, ty dneska šlapu já. To znáš, Jan Bože přišel a říkal, hele, šlápni mi jedno pivo nebo takhle. Tak oni měli takový hantýrky, a, ale ten, ten vztah byl úžasný, jako mezi nimi takový. No a za tu dobu si pamatuju, bylo asi čtyři nebo pěti těch kamarádů mých, který se zvrhli a dokonce jsem přišel a hledal jsem toho Milana, jsem o něm slyšel a říkám, a vím, že on chodil potom do tom, k tomu Slovákovi, do toho Elmurstu, tam ten Dušan Kolbašovský, ten tam měl bar a taky dobrý kamarád a já se ptám, kde je, on chodí sem, on říká, tam spína proti v parku, já jsem přišel, mě poslali za něj, bylo asi před půlnoc, já tam přijdu, pane, On ležel na lavici, přikrytý novinama, botičky pod, pod lavicí, nalité jako puma. Hmm. Tak já ho vyfackoval. Tam tenkrát jo ho tak jsem ho do auta. A, e, no a potom šel jsem a začal jsem do něj hučet, a, aby se dal na vojnu. A ten mladý kluk, ten jak u mě bydlel, s tím to dopadlo tak, že jsem ho taky, jsem říkal, vojna, vojna, ty, tam se s jedním můžou na... Ano, režim. No, a musím říct, že ty kluci se všecky narovnali na té vojně. Ten jeden vypad, dopad, úplně úžasný, ten vystudoval nějakou inženýrskou tu potom, dodělal to v Palm Spring v mm -hmm. Kalifornii a stal se asistent vedoucího nějakých laboratoří tam, jo. A posílal si na moji adresu, já nevím, ty, z toho Větnamu čínský, takový 164 těch set čínských. A oni měli výhodu, že platili poloviční ceny. Mm -hmm. a platili, uh, uh, neplatili clo a poštovní. Jo, a co, já dokonce tam mám, ještě jsem našel doma, teďko mi manželka přinesla z New Yorku, zase bedný, protože tak těch tam Suiny, a našel jsem tam, to byly speciální, jako u nás byly bony, tak tady byli americký uh, provojáky mm -hmm. a oni to dávali manželkám a mm -hmm. ty měli, to bylo, jak je South Ferry, mm -hmm. Tak tam jsou ty ostrovy, že jo? Rikers, ne, Rikers Island, ten Ellis ten Island. Alice Island a, no a, a na levé straně, už jsem zapomněl, jak se ten ostrov jmenuje, a tam bylo právě tahle army. A tam byly ty obchody a byla tam nějak us, usílená taky taková nějaká vojenská prostě jo. četa. A, a my jsme tam, ten jeden kamarád už. Měl, byl ženatý a měl tomu manželku, která vždycky na nás tam brala a my jsme tam chodili si, tam stálo všecko polovinu, mm -hmm. všecko polovinu tam, ten karton tam stále. Ale i a... pro vás jo, nejenom pro vojáky, jako i pro vás. Tam... Ten, uh, takhle to bylo, jak bych řekl, uh, jako když jdeš dneska do kostka, mm -hmm. máš kartu, tak ona a... měla kartu, ale mohla si sebou přivít lidi. Chápu. Okay. Jo? Mhm. Jako do kostka taky jste může, nikdy nekolká kolik ano, vás je, ano, ano. Přesně ten samý systém tam byl. Ano. Ale měli ty v ještě tom jsem našel doma takový ty fany, jako že to jsou vojenský peníze, jako wow. no a, no ale úžast, ty nákupy, likery, to bylo flaška z dolar 75 třeba, bl, uh, Johnny Walker Red Label a takový wow. to bylo neskutečný tam ty ceny, no karton cigaret stál asi 29 centů. Malborgo No, to bývaly do... Dost... No, tyhle ty věci v Americe, jako myslím i na celém světě, vlastně e, ta výrobní cena je strašně nízká. U obou, jak ten likér, tak, tak to, ale ty daně. Ano. Na to oni házejí daně, na tom oni vydělávají. To jsou všecko daně. Jo? Tam já nevím, tam je na tom 85% daní na té ceně. Takže e, já jsem ho vzal k sobě a jak říkám, tenhle ten dopad dobře, ovšem ten druhý, ten mladý kluk, já jsem říkal, Jirko, já už jsem nevěděl, co s ním, a říkám, pojď, já s tebou, budeme na vojnu oba. Šel jsem se přihlásit. A já jsem, ale jeho vzali jako mladýho a mě dali na čekací list, protože jsem už byl pro ně 27 lety, už jsem byl jako mm -hmm. mimo tu braketu, jako, jo, jo, jo. že bych šel okamžitě. Ano, ano. No, tak uh, jeho vzali a von valentíroval do Větnamu, von valentíroval na, do džungle, do Tyrazie, on prostě, a on bral veliké peníze, jo, ale on, jak ty kluci říkali, on byl jeden z nich, který bral, ne ovšem on, tam začal drogovat, jo, a e, ale byl takovej, přijel domů a úplně bez peněz, oni je dopravili do Georgi, tam měli zadarmo a s Georgi měli takový no, uh, centrální místo, kam už si sami jeli. Jo. No? A on mě vždycky George volal, já mu posílal, jsem mu platil letenku a on, pustil, on byl bez peněz. Všecky, on když skončil tu dvouletou vojenskou službu, tak všechny ty kluci si přivezli, no ten Milan, ten, to bylo, už tenkrát Night Vision měl ten dalekohled a prostě úžasné věci, jako, jak říkám, za, zapakatel pakatel, za polovinu ceny. On si přivela, který z nich nejvíc vydělával, jak říkali. On si přivez takový štos pornografických fotografií a hrozná kvalita ještě k tomu, abych poznamenal. Jo, ale co teď zase mě připomíná jedno, já takhle doma, on mě posílal jako počtu, jsem si, no ale většinou mi napsal, ale přijedu tehdy a tehdy, no tak už jsem věděl, že zas budu platit, no. A tyko peníze, a to přišel, Georgi, může, dej mi, dej mi kešovku, nějakou kešovku. Usnul, já jsem vždycky koupil celý platopě, a ono celý za večer vypil. Usnul, kouřil a schořil po ním normálně křeslo a jak seděl, tak to bylo vidět, ty čvostadí. Já jsem říkal, Jirko, jo, on se potom, já jsem mu sehnal, seznámil jsem ho teda s ženskou, on si ji vzal a začal takhle vyvádět, proto jsem ho vzal do toho, že na tu vojnu a Ona se mu seznámila s někým jiným. Já ji znal, to byla jedna z těch naší taneční party z Prahy. My se tady potkali. Ona měla boyfrienda, ten se my jsme mu říkali karafiát. Mm -hmm. Protože on, poznali jsme ho, když on měl karafiát tady na klopě, uh -huh. tak jsme mu říkali karafiát. A tak a oni se vzali potom, to klapalo nějaký čas a potom on jak začal jako pít a blbnout, takže mm -hmm. ona se mu, a on se v tom mým bytě, jo takhle to už jsem bydlel, u bráchy jsme, z bráchou jsme bydleli spolu. A, a tak on přijel z vojny a my jsme ho tam a on takhle špatně dopadl s tím manželstvím a ona ho nechala, on s, e, jako, jestli to hrál nebo co, s, prostě spolíkal z prášky a oni ho odvezli, no a co, pokusil se jako sebevraždu, jak si to tady, to se prostě kategorizuje jako, e, jako, e, ten člověk není normální, ano, ano. tak on skončil na sedmém poschodí v Elmurst, v té blázenský ty. No a já, teďko tak já jsem se najednou dověděl, že on tam je, ale že jsem mu nemohl nikde sehnat, jo. A ona mi řekla takovým trošku jako odměřeným hlasem, že on je na tom, na, on je na sedmém poschodí, jo. Tak já jsem se tam za ním vydal a teďko to a říkám, ale on není blázen a on se, teďko jsem viděl, tam oni mi pustili dovnitř a tam mají tu návštěvní místnost a teď jsem tam ty lidi viděl, někdy opravdu byli blázni. A říkám, ale on není blázni, ale tady se z něj blázen stane. A on, hele Jarka, kdy přijde tohle? No a potom přišel den, on ho měla přijít vyzvednout a my jsme se domluvili, že se tam sejdem a já jsem mu přinesl taky nějaké věci a ona tam šla hodinu přede mnou a podepsala a napsala, že si nepřeje, že, ži, že on je životu nebezpečný. Protože no, ona už měla jinou známost Jasně. a, tak ona a věděla, že on prostě by, že, že on by nebyl pro ní jako, Přínosný. že by hmm. zazdělal nějaký scény a to. Tak je, nakonec se mu já musel vyzvednout, já, asi po týdnu se mi podařilo, on, protože, ale já jsem nebyl člen rodiny. Tak nakonec říkám, jako on nemá nikomu, se v životě, životě nedostane. Tak já jsem musel podepsat revers, čímž jsem se za ním zaručil. tím byl mezi mnou a jí konec. Jo, I když jsme byli dobrý přátelé. Já říkám ještě z A ona nakonec, on asi třetí den, co byl doma z toho bláznice, se začal, se pověsil v bytě. No brácha okamžitě z toho bytu vyrazil. My jsme na, nevím, jestli on to všecko dělal, ale normálně vysel. Mrskali mu nožičky, pan, no stahli, rozumíš, a ustřili teda. A nevím, že měl takový timing, akorát, že my jsme vešli, jako, tak snad to chtěl. Nevím, opravdu ne. No ale byl jako, on byl nešťastný z ní. No a on byl potom v tom Větnamu a já říkám, komunikovali jsme s ní to pošto, hlavně když on měl. A jednoho, najednou jsem dostal balíček malý. A v něm byla, v tom balíčku byla vesta taková, jako maskáč, ale bylo to hedvábný a mělo to takový modrý underlining a zvenku na zádech byl, byla vyšitá mapa Saigonu. Jako jo, a já do tu vestu mám, akorát se mi dal vyprat a ona se mi trošku jako, ale mám jako, a on mi napsal, Jirko, ty chodíš ty jezdíš, jsme jezdili i tady v Americe na, na ty čundry a takový, ale už takový jako masňáci, autama a to. Hmm. Takže jako, uh, uh, ty jezdíš na ty čundry, posílám ti bundu ze zastřeleného Větnamce. No, tak já, jo, větnámec, jo, ten musel mi být takhle, jo. Tak já bunda se, já říkal, tak jsem mu napsal, Jirko to je krásný suvenýr, jak hezká bunda, ale samozřejmě mě on, jako abych já to nosil na ty, a říkám, samozřejmě moje, moje velikost to není, ale děkuji ti, je to hezká památka, hezký suvenýr. Je mi to malý, tak já nosit to nemůžu. Já jsem dostal asi za měsíc pohled, když se mnou šel kamarád ke mně nahoru a já jsem otevřel tu mailbox, no, z toho vypad dopis. A on mi ho takhle podává, kouká, kdo to píše, to je prázdný. A tam byla jenom adresa, známka, a tam bylo napsáno v tom, kde se psalo, jo, tak tam bylo napsáno, Sorry George, zastřelím ti většího. Ježíši Kriste. Ten normální. To byl fakt pacient. Ten, ten, můj kluk, ten můj kamarád, co šel ke mně, jsme spolu dělali číšníky ve, v největší tamtý rybárně. Ten se na fleku počúral. Páne ten byl hotový úplně. To bylo... To jsou sorry, George, zastřeným ti většího. Ten do dneška se tomu směje, když s ním o tom mluvím. No. To je neuvěřitelný. No a to byla taková... Ta, já nevím, ta Amerika byla pro nás... Ves a tady ty lidi byli veselí, jo? jo. A furt se něco dělo. Teď, jak říkám, ty žili česky a slovensky. Tady bylo 17 cestovních kanceláří. To a teďko ty mě napsáno, tuzek se posílal, tuzek přes ně, jo, ty balíčky, kde ty lidi museli mít jo, bonama nebo valutama to zaplacený v Česku. A kolik bylo? sedm řezníků, asi deset pekařů a toho bylo, pět zlatníků a, a uh, optik a prodávač vysavačů a Všecky. drogerie a hardware store, všecko a to se říkalo tamdi Webšovský, lékárna a Polák Takyček jako železářství, to všecko ty lidi nemuseli Vy. jako ta moje domovnice, jak jsem říkal, poslední ta tady byla 42 leta a neuměla vyplnit ty papíry do, do toho důchodu. Wow. No, tady byl a taky taková scéna tady byla ten jeden pekář ten vždycky chodil a ten byl takový nej, nej, měl nejlepší jako reklamu a to. A, von on chodil na Vánoc, před Vánocema po těch restauracích a po barech hlavně a bral v objednávky. A dělal Vánočky, ale výborný, a Vánoční cukroví a tohle. Ty lidi si objednávali a on jim to prostě přinesl zase do těch barů. Tak, takhle dělal po straně ještě biznes. A on se dostal do takového prekérní situace, že skončil u soudu. Totiž co? Jeden zákazník ho žaloval, že si koupil u něj dalamánek. Víš, se dala dál? No, že si koupil dalamánek a že v tom byl šváb. No, což v pekárnách se občas nějaký najde, jasně, že jo? Zapečen. Zatoulá se tam. A on už měl asi pátý stání, nebo jak to bylo. A ten soudce jako říká, no jako, proč to vlastně, co to tady víte, vy si myslíte, že to nestojí nic, takovejhle soud? Tak uh, on říká, tak jak to vlastně, proč to? A on říká, no, jako proč, já jsem to slyšel. On říká, no a dokázal vám to? On říká, já jsem žádný důkaz nikdy neviděl. Tak on na toho žalobce a říká, máte nějaký důkaz? A ten člověk do té tašky takhle to vyndal, takový ten papír to rozbalil a tam měl ten roz, celý, ale byl rozlomený na půl a v tom byl ten šváb. A ten, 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 ten říká, ten majitel té pekárny, králíček, můžu to vidět, jako, já jsem to nikdy neviděl, můžu to vidět, proč vlastně jsem souzen? tak on to dal tomu zřízenci, tomu uniformovaným, že tak ten to vzal a nese mu to ukázat, tak Vzal, vzal to takový koukal na to, vzal to na sněto a řekl, že to byla hrozinka a bylo po soudech. <laughs> to, to byli pořád takovýhle nějaký... No a potom ty si dělali z toho srandu, že ten, že v tom motelu, že prej že ho soudili taky, že, že tam měl nějakýho zákazníka, že na noc a že ho soudil, že našel v ložním prádle mm -hmm. ve skříni, že našel mrtvýho kakaruče, to švába. Mm -hmm. A on říká, no, slavný soude, ten jeden kakaruč mi tak moc nevadil, ale ty miliony, co přišly na jeho pohřeb. No, ty lidi se jako bavili. U měli tenkrát. si udělat i z toho neštěstí jako srandu, No, no, tak, tak to bylo nějak. Hokejírko, no, tohle je fakt výživné téma. A teďka bych se přesunul vlastně k těm lidem, jo? Já, vy jste obrovská studnice jako těch... těch um, zážitků a zkušeností a právě proto jsem strašně rád, že tady máme. A první člověk, na kterého bych se vás chtěl zeptat, je Vladimír Menšík. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. Mějte se.